Radno, dobře. Dané.
Pojď. Dobře, Dané. Pěkně makáš, pěkně makáš. Pojďte si, jdem si pro sedmičku, pojďte. Dva kroky přes celý hřiště. Ovno, co tak budeš jako Jožík mít, jak píče, a nebudeš chodit na píče, mezi ty kretény, jo? Hezky makáš! Jo, jo! Paule! Hezky, Dané! Hezky, Dando! Že Dando vyběhlí. Můj vodíček. Tady máš žerstvo. Dobře. Pojď, pojď, dobře! Mrtka prostě bude. Dobře, dobře. Já si to tam vydal na středu. Rozovačka, standard. Tam, kde? Pojď, ještě tři na dělo stáváš do varu. Já si tam vydal píky ho na středu. Super, to je ono!
Nevadí, nevadí, pojďte! Aku! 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 Čerka! Aku! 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 Čerka! Aku! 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 Čerka! Takhle to stačí! Na měkice to stačí takhle! Ani se tam? No, na slabinu! Koule! Jo, na slabina, dobrý slabina. No, a jednu za zápas jsem to smutné, no. Pojďte, Pečo bylo v kubo, kvůli tomu, že jsi nechodil teď, ale když jsi Pojedem, náš bod, náš bod!
Kučerka! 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 Ole! To jde, pojďte! Pojď, utahujem šrou! Pomůže! Jdem, Kučerka! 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 Olej! Karlovinská zeď! Ne, karlovinský panel. Tam je jenom...
Dáme si pětku! Aku, čerka! Kučerka! Olej! Hezky makáte! Jen si prosím body, jo? Pojďte šestku, pojď! Hezky! Pojďme! Sami si to děláte těžký, kurva. Pojďme! Náš bod! Kučerka! Jo! Jevo, jde! Super! A teď si čapneme už, teď si musíme čapnout! Pojďte na jistotku, pojďte! Jde pro osmičku, už musíme čapnout. Nejsou
Nevadí už, nevadí, pojď, máme nabito, jdem srovnám. Já bych cávka dané. Vidíš? Máte ani rovodů? Nemáte. Čaj je tady, jak vylohu, ty vole. A tam je tam to. To je voda, ne? Kučerka. Ještě neskákej, vole, nic ještě neukončil. Dobrá, že jste pěkná. Ale to dej to.
dáme, ty jo. Jo, určitě, jo. Já se koupnu, když máš takhle a beru. To někdo písknou. Ty to písknou, chlapi, kurva. Já kdyby se nechybovali, tak vyhrajete, ty jo. Oni prostě tyhle nezachybují. Ne, ty vole, často se... Na sobotu potřebujeme tohle natrénovat. Jsem sami nevyšel, ale...
Čaprem! Nevadí, jeden, pojďte, oni taky pomůžou. Pojďme, dejme, šup.